Tady taky běží. A tady někdo natáčí. Já už se neznáte. Je mokrá. Dostatečně. Ještě máš celý koupil. A pak tam jsou Jak jim dáváš? Čas. 58. Dobře. Já 42. Já mám nějakou volepenou, izolejkou vole. Co to vyzvouči, co jde, ty vole? Základně se nestartuje, vole. Na základně se to nestartuje. A kde běží, jako v závodu? No to je jedno, když startuješ na základně no. Ale mám aspoň natočený, že funguje motor. Jaká banda? Jsou provnice, vole. Jirka je nese. Jsou na mě, vole. Žita, helna. No, já to potřebuji tam dvakrát. Ale bylo Ale ono pak se stříhá, ne? Má mazání. Počkej, tohle jde sem, tohle sem. Dobrý. Takhle, Jirko, už říkám Jirko, už jdeme hned po ní. Jedu, když si to udělali tady, pak si ho vemeš do ruky. Já říkám, už je v prdel, už si to kuká. máme stejně, jak mají rukavic, neřekli, mazání. Jo. Dobrý, nám se připravíme. Máte 3 minuty. Takže kluci, 32? 29. 29 bylo lepší, no. Každý běží se svýma, jo, proudnicema. Ne, jo. Rární jsou, všichni stejný. Všechny stejný, jo? Všichni jsou stejný. Jsou to naše proudnice a všichni mají stejný. Všichni mají naše. Všichni mají naše. Stejně kalibrovaný jsou. My to pak se stříháme, víš, my jedeme na 2 kamery. No. Kamera 1 jede, kamera 2 taky. Já? Davide. Stres. Máme cíkoště. Pustíte nám tam trošku vody dopředu. Honziku, máš vyčištěný zuby, aby si tam pak zářil v tom záběru na konci. Nemám, vole. Nemáš, tak mazej. Koukám, ty vole, jediná lhota jako exoti jsou točený, ty. Tady. A my go home. 2 minuty ještě. Dobře, předsedo. Jedu, ne!
Krásný, kluci, krásný. Bylo dobrý. Tohle bylo, hoši, ovšem. (32, 31, já mám 32, 31, 32, 31. 32, 31, kluci! Ty vole, jste boží! Ale kdyby to, tak to mohlo být ještě kousek. Je to volový, no. Jana vás pozbudí prostě. Takže vyrovnat. Pozor! Předávám slovo. Takže dámy a pánové, já vám děkuju. Já vám děkuju, proběhlo to dobře, akorát bych chtěl vědět, jak to dopadlo v Byšicích s tím klukem, jestli je dobrý, jo? To chce zapít, to přejde. Se přepije. Helejte, tak přistoupíme k vyhlášení. Počasí nám přálo, docela to jde. To je hlasatel, to je hlasatel. Takže začneme od zádu, začneme u mužů. Takže ženy první, ty první ženy. Takže první ženy. Tak začneme od zádu. Tak na třetím místě se umístila Brázdin. Ten Brázdin. Na druhém místě se umístily Byšice. A na prvním místě. Ticho. Kdo? Přenek. Teď jdeme páni. Na posledním 11. Řízy. Já jsem to nevěděl. Ale je to Ale máme slušný. Fuj. Asi vítr, ne? Kolik jste mi napsali? Neumí. 7. místo. Lužec. Nevím, jestli zeptej tady Davida. Bude pěkný, ne? Asi. Zatovaný brouk. Na 6. místě Zdiby. Jediný originál. 5. místo Byšice.
Letěl. Tu trávu měl v hubě, já to nemůžu. Na 4. místě Cítov. Finále. Neumím pískat. A dostáváme se k pohárovým místům. 3. Třenek. To přijde. Malý zklamání. O vteřinu. 2. místo. Lhota A. První místo. Záryby. Ještě nespal, dneska rovně. Ještě nespal. Kilometr, co najdeš, než tam jde. A zase to fakt dobře je to. To je jako v Nymburce dnes. Aj si řekni to holkám, až to dopadne. Samá cena. A máme tady putovní pohár. Vyhráli ho ženy ze Křenku. Časem 64:31. Si říká všechny 3 místa, ne? A v mužích Žízej. Křenek. Časem 68:72. Jenom počujeme, ale. Ale do toho zelenou. Je, tak Luboš se našel. Slyší na slovo kelímek. Boši, prosím tě, teď mi napít. Ty vole! Konečně ti dal napít, veď Martine. Já jsem pijání celý pivo, včera jsem to všechno dal na kejt. Ty vole, jdi do... Ale přes jsem tu tabuli sem. Na spůlku, ty vole. Si jo, ne? Přines si ho, otoč mi tady. Nespívej, ty vole, ty radši... Chceš to pomoct, Pavle?